Mario, tak před nimi dovol ti pogratulovat k tvým narozeninám. Dneska si s tou výhrou s Libercem dal docela hezký dárek, je to tak? Tak děkuju vám a tak určitě, no, z tohoto pohledu nejlepší dárek, co se mohl dostat, jo. Jak se ten dnešní zápas vyvíjel podle tebe? Tak jak se vyvíjel, no, snažili jsme se hrát aktivně, věděli jsme, že Liberec je nepříjemný a že to bude boj vzhledem k tomu terénu, že včera bylo hřiště ještě pod sněhem a terén byl docela těžký, ale připravili jsme se na to, že to nebude lehký zápas, že to bude o bojovnosti, o vůli a já myslím, že bylo důležité, že jsme dali první gól a ten nás trošku uklidnil a myslím si, že jsme to víceméně kontrolovali, tu hru, pak až v závěru zastavu 2-0 tam měli vlastně nějaké šance, dali gól na 2-1, tak potom už to bylo trošku nervóznější, že se tlačili ve více lidech dopředu, ale jsou rád, že jsme to zvládli a jak říkáte, pro mě nejhezčí dárek, co mohl dostat vítězství. Byla to právě ta bojovnost, kterou jsi zmínil, která dneska rozhodla, že jsme Liberec předčili? Tak bojovnost by měla být v každém zápase a my jsme měli ve čtvrtek taky těžký zápas, takže těch sil možná bylo trošku míň, ale semkli jsme se jako mužstvo a bojovali jsme jeden vedle druhého a to si myslím, že bylo důležité. Dneska to vzali do rukou stopeři, Jirka Jarošík s Ondrou Švejdíkem rozhodli, to tě určitě musí těšit, že máte i takovouhle útočnou podporu v podobě stoperů. Tak je to tak, no. Prostě pomohly nám standardky a bylo to výborně koplé. Myslím si, že si tam udělali nějakou clonu nebo něco a jedině dobře, že nám standardky pomohly dneska. Jak jsi viděl ten gól, kterým Liberec snížil, protože tam přišlo nějaké zaváhání ve středu pole, přesně. Tak jak k tomu došlo? Tam jsem dával možná zbytečnou přihrávku křížnou přes střed hřiště. Vypíchl to, nevím, no to byl si Fleischmann nebo někdo a šli do breaku a Liberec je nepříjemný v těch breakách a to potvrdil, no. Blažek si rozkejval Ondru Švejdíka a pak to krásně zakončil. V těchto fázích zápasu jsme byli trošičku pasivní. Či myslíš, že to bylo? Přišla tam nějaká nervozita nebo už vám ubývaly síly? Tak nevím, nervozita si myslím, že nepřišla žádná, ale prostě možná začaly ubývat síly, těžko říct. Liberec se začal tlačit, říkám, ve více lidech dopředu a dostával nás pod tlak, takže asi tady tím to bylo, no. Nakonec jsme to zvládli a dotáhli jsme se bodově na čelo tabulky. To je určitě velká psychická spruha do dalších zápasů. Tak určitě, no. Chtěli jsme zvládnout ten zápas, to se podařilo. Jsme pořád ve hře, takže si myslím, že teďka může být spokojenost a musíme se připravovat na další zápasy. Tak Tome, porazili jsme úřadujícího mistra Slovan Liberec. Jak si tenhle zápas viděl? Tak ten začátek byl z naší strany trošku rozpačitější, kdy jsme se nemohli dostat do toho tempa, do kterého jsme si představovali, abychom hned na začátku zápasu stoupili, ale po těch, myslím si, prvních 5-7 minutách, kdy měl trošku Liberec víc ze hry, tak jsme začali v prvním poločase dominovat a jenom vlastně zásluhou Čibyho na druhé straně ten rozdíl nebyl do poločasu výraznější a v druhém poločase zase do té branky si myslím, že jsme byli lepší, kontrolovali jsme ten průběh toho zápasu, ale potom se Liberci podařilo snížit a potom už to bylo trošku o nervy, ale myslím si, že ten zápas jsme jako tým zvládli výborně a jsme jenom rádi, že jsme se dotáhli zpátky na první příčku. Na našem vítězství dneska rozhodli stopeři. Čím to je, že máme takovou ofenzivní sílu Jirko Jarošíkovi a Ondrovi Švejdíkovi? Tak je to, že nám vychází teď poslední dobou standardky a kluci, co mají za úkol tam chodit, tak tam chodí s tím, že chcou dát ten gól a nejenom, že se kope standardka, takže je to hlavně zásluha kluků, co jsou v náběhu, ale zase musíme říct, že jak Mára, tak Láďa Krejčí ty standardky kopou výborně a pro nás se to teď stala velká útočná zbraň a já věřím, že do konce podzimu nám tohle to vydrží. Zvlášť v tom druhém poločase si tam měl několik ostrých zákroků. Jak jsi viděl a který vlastně vůbec byl pro tebe ten nejtěžší? Tak pro mě byla asi nejtěžší ta hlavička Jirky Steinera po rohu, kdy tento jenom líznul na zadní tyč a bylo štěstí, že jsem to konečkama prstů dokázal ještě sklepnout před brankovou čárou, ale zase tam patří díky klukům, kteří tu standardku dohráli a nefandili jenom a dokázali potom ten balon odehrát do bezpečí. Ta Blažková rána, ta se asi chytit nedala, je to tak? Tak ona asi se dala, ale Bláža do toho kop tak nějak zvláštně a ten balon rychle vystoupal, potom zase rychle spadnul, takže tam už jsem na to nedokázal reagovat, ale
Je to škoda z toho pohledu, že nemáme, že se nám zase nepodařilo udržet nulu, což už mi kluci zase předhazují v kabině, ale pokud budeme vítězit, tak s tím absolutně nemám problém, a pokud se zase nedostaneme v zápase přes jeden gól, tak myslím si, že máme tu útočnou sílu na to, abychom těch branek vždycky střelili víc než soupeř. V Praze teď v těchto dnech panují na říjen poměrně solidní mrazy. Jak ty to vnímáš jako golman, jak se ti hraje? Tak ono zase v tom zápase to zase není takový problém. Pokud je člověk ve hře, tak se v tom teple dokáže udržet, ale zase musí to být horší pro kluky, co tam třeba jdou z lavičky potom v průběhu zápasu. To je extrémně těžké a to pro mě se nemění absolutně nic a mě bylo celkem teplo v zápase, jenom jsem si vzal delší rukáv pod dres, takže pro mě se toho moc nezměnilo.